jsem prasátko Pepa. Tohle je můj bratříček Tom a moje maminka. A tohle je můj tatínek. Tu rádia uvádí prasátko Pepa. Vánoce s Pepou. Je tu Štědrý den. Pepa s Tomem se vydali poslat svoje dopisy s vánočním přáním. Pojď, Pepo, dáme si závod ke schránce. Všechny děti chtějí poslat psaníčko pro Santu Klause. Co by si přála dostat k Vánocům, Zuzko? Koloběžku. Rychlou raketu. Malou kytaru. Sametovou myšičku. Já chci švihadlo. Já trumpetu. Pálku a míček. A Tom by chtěl mašinku s vláčkem. A já bych chtěla jojo. A to je pan pošťák Zebra. Páni, to je dnes ale pošty. To všechno jsou dopisy pro Santu Klause. Je moc důležité, aby je Santa Claus všechny dostal. Žije na severním pólu. Jistě, všimnul jsem si. No a protože musím dnes vyrazit k severnímu pólu, nemůžu si s vámi už povídat. Mějte se. Nashledanou. Pepo, Tome, jdeme pro vánoční stromek. Hurá! Můžeme vyrazit? Ano, tatínku. Tak jedeme. Tohle je prodej stromečků slečny Zaječice. Zdravím, slečno Zaječice. Vítám vás. Rádi bychom si koupili stromeček, prosím. A jaký byste si představovali? Prosím, jenom ne jabloně nebo třešně. Ty nemám. My bychom chtěli vánoční stromeček. Fíha, tak těch tady mám stovky. Tady jsou malinkaté. Chtěli bychom nějaký větší. Tady jsou takové střední. Ty jsou pořád malé. Víš to jistě, tatínku, mně se tyhle moc líbí. Tak tady máme ten největší stromek. To je on. Výborně. Požádám pana Bíka, aby vám ho zanesl k autu. Pane Bíku! Zdravíčko, panstvo. Tohle je pořádný stromek. Máte velké auto? Ano. Tak kde ho máte? Tady je. Jejda, naše auto je na něj moc malé, že ano? Tatínek půjde vybrat nějaký menší stromek. To není zapotřebí. Domů ho odnesu sám. Nebude to tak těžké. Zatím ahoj. Mějte se. Naschle. Nashledanou. Tátovi to trvá celou věčnost. Doufám, že se stromku nic nestalo. Co je to za zvuky? To je tatínek s naším stromečkem. Hurá! Tati, byl ten stromek těžký? Byl tak trochu těžší, ano. Doufám, že se nám vejde do domu. Nic se neboj, určitě se tam vejde. Je to nádherný stromeček. Děkujeme, že si nám ho přinesl až domů, tatínku. Moc rádo se stalo. Můžete se pustit do zdobení. Pepa dá na stromek blízkavé řetězy. Krásně se třpytí. Tom pověsí koule. Maminka zapojí žárovičky. A tatínek nasadí na špičku stromku hvězdu. Tak. Hvězda na vánočním stromku třpytí se a bliká z ní. Hoho, to je ale roztomilá písnička. A prasátka na Štědrý den chrochty, chrochty. Výborně, Pepo. A teď půjdeme... Ne, to pokračuje. Svý. U stromečku zpívají. Tak už dost toho zpěvu. Jestli pak víš, co zítra začíná. Vánoce. A tady je svačinka pro Santu Klause. Tati, a
proč se Santa Claus spouští dolů komínem? A proč prostě nepřijde vchodovými dveřmi? Dobrá otázka, Pepo. Jestli ho uvidíš, zkus se ho zeptat. Santa Claus nepřijde, dokud nebudete ve svých postýlkách. Šup nahoru! Doufám, že pan Zebra dal Santovi ty naše vánoční dopisy. Docela určitě ano. Dany chtěl raketu, Zuzka koloběžku, Peťa kytaru. Ty si pamatuješ všechno, co si přáli tví kamarádi? Samozřejmě, že ano, tati, je to velmi důležité. Dobrou noc, mrňouskové. Pěkné sny. Tome, zůstaneme celou noc vzhůru a uvidíme Santu Klause. Tom už spí. Ale já rozhodně neusnu. Zůstanu hezky vzhůru celou noc. A Pepa už také spí. Ale co se to objevilo přímo za okny? A co je to za hluk? Tome, ze střechy je sem slyšet strašný randál. Je to Santa Claus. Ho, ho, ho! Santa Claus tu má k doručení nějaké dárečky. Pepa by chtěla jojo. Tomáš si přeje mašinku. Proč jen dělají ty komíny tak úzké? Ale ne, Santa ztratil svůj seznam. A proč jen jsou ty komíny tolik ocasí zašpiněné? Vidím, že mi tu nechali kousek koláče a limonádu. To je milé. Tomášku, to je snad Santa Claus. Ahoj, děti. A která pak ty jsi? Já jsem Pepa. A kdo je tento šikovný, bystrý mladý muž? To je Braška Tom. Rád tě poznávám, Tome. To jsou dárečky pro Toma a pro mě. Měly by být. A můžeme si je teď otevřít. Měli byste to nechat až na ráno. Santo Clausi, jak víš, komu máš dát ten správný dáreček? Mám přece seznam, který, jak se zdá, jsem někde ztratil. A mám tu ještě pár dárečků k doručení. Pro Zuzku ovečku, Danýho pejska, Péťu koníka. To je snadné. Zuzka chce koloběžku, Dany raketu, Péťa kytaru, Emily malou myšičku, Zoja pálku a míček, Máňa švihadlo a Rebeka trumpetku. Děkuji, Pepo. Bylo mi potěšením. Takže jdu doručit ty zbylé dárečky, což znamená, že musím zase zpátky tímhle hromským komínem. Santo Clausi, a proč nejdeš normálně dveřmi? U všech všudy. Máš pravdu. To je ale dobrý nápad. Naschledanou, Pepo a Tome. Pápa. Veselé Vánoce. Ho, ho, ho. Vstávat, Pepo a Tome. Veselé Vánoce. Táti, mami, viděli jsme Santu Klause a nechal nám tady tyhle dárky. Tomáš dostal mašinku. A Pepi dostala... Přišli všichni kamarádi. Veselé Vánoce, Pepo! Veselé Vánoce, kamarádi! Já dostala koloběžku. Já dostal raketu. A já mám kytaru. Já mám myšku. A já dostala pálku a míček. Mám švihadlo. Já trumpetu. Všichni dostali, co si přáli. Santa Claus je tuze chytrý. Ale vlastně jsem to byla já, kdo mu řekl, co si všichni přejete. Nevytahuj se, Pepo. Je to pravda. Viděli jsme s Tomem Santu Klause. A tady je dědeček s babičkou. Veselé Vánoce, přátelé! Veselé Vánoce! Koukněme, to jsou ale velké stopy. A ty samé stopy jsou i na naší střeše. Vidíte, je to pravda.
pravda. Viděla jsem Santu Klause. Veselé Vánoce, Pepo. Chyť si mě. Chyť si mě. To jsou ty nejlepší Vánoce ze všech. Peppa Pig. Peppa Pig. Pro Uránia SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2010.